Jana Trys, země, kde hrdinství, odvaha a dobrodružství ještě něco znamenají. Každý chlapec sní o tajemných cestách, bojích s draky. Gůlka, hrdina našeho příběhu, byl před 10 lety zaveden osudem až do dalekých zemí, kde bojoval mnohdy holýma rukama s roztodivnými stvůrami. Ještě dnes se vypráví o jeho souboji s časožravým Gurhou. Nakonec se stal zemským soudcem. Oženil se s princeznou Lidrou, dcerou avaralského krále. A zanedlouho se jim narodil syn Jorimar. Letos bude mít už rovných 5 let. Ahoj! Kůka se teď vrací domů do Parenty, domů ke své rodině. A právě zde začíná náš příběh. Odvezte mě domů, nosiči. Ano, pane soudce, hned to bude. Stalo se něco strašného. Já vím, měl jsem živý sen. Kdy vypukl požár? Ještě v noci, pane. Je mi to moc líto. Nemohli jsme nic dělat. Kde je moje paní? Odvezli ji popálenou do kláštera Virja. Je to s ní zlé. A Jorimar? Vašeho syna jsem, pane, neviděl od včerejšího večera, kdy ho vaše paní dala spát. Neví o něm někdo? Už jsem se ptal všech a nikdo ho neviděl. Dobře, zůstaň zatím tady. Opravu domu vyřešíme později. Málem bych zapomněl. Opat kláštera vám vzkazuje, že za ním máte okamžitě přijet. V pořádku. Děkuji ti.
To je ale směšný nápad. Telepatii přece neumím používat. Pane, opat kláštera naléhal, abyste se k němu co nejrychleji dostavil. Dobrá, máš pravdu.